Dobrý večer, srdečně vítáme všechny divačky a všechny diváky, kteří se dneska rozhodli strávit večerní půlhodinku se severskou literaturou. A vítám u severského literárního salonu online svého dnešního hosta Petru Hesovou. Ahoj Petro. Čau Michale. Petra je překladatelka ze švédštiny a angličtiny, taky jazyková lektorka, textařka a hudebnice. Na svém kontě má, co se týká překladu beletrie, přes 20 knih už, což je docela úctyhodné číslo. Přeložila v poslední době například Odcizení od Anne-Helene Lestadius, švédské autorky se sámskými kořeny, od Andrej Lundgren, severský bestiář, překládá taky detektivky Michaela Jurtahanse, Rosenfelta a další, a taky dětské knížky, třeba Piu Hagmara, její série o Kláře a koních. A jsi taky autorka, spisovatelka, máš na svém kontě jednu detektivku, českou, svoji, autorskou. Zakuklená spisovatelka. A zajímáš se taky o hudbu, literaturu, hudbu zejména amerického jihu a švédského severu, jak si napsala do svého medailonku. Dneska se budeme bavit o tvém nejnovějším překladu knížce Vyhlaďte všechny ty netvory, nejnovějším vydaném překladu, samozřejmě ty pracuješ na dalších věcech, ale to je asi ta poslední, která ti vyšla, což je taková žánrově zajímavá kniha švédského novináře Svena Lindqvista. Já bych tě poprosil, jestli bys na začátek mohla vlastními slovy nám trochu tu knížku přiblížit. No, pokusím se vlastními slovy, je to v podstatě takový crossover žánrovej, což myslím, že taky tu knížku jako činí velmi zajímavou, je opravdu velmi jako mnohovrstevnatá, je tam několik rovin, nicméně ten základní rámec je, řekněme, cestopis teda, který se odehrává v Africe, lépe řečeno přímo jako na Sahaře ve dvou afrických zemích, a potom jsou tam další vlastně taky jako pasáže, které jsou velmi snový, taky řekněme deníkový snový sekvence, což je úplně prostě jiná nálada, no a celý to dotváří teda taky jako přímo eseistický pojednání o, to už jako není zas tak snový, o vlastně vývoji kolonialismu, evropského kolonialismu a genocidy. Takže no a ten hlavní rámec možná, který ta knížka má, tak jí dává vlastně historie jako literární a lépe a přesněji řečeno Srdce temnoty od Josepha Conrada. K tomu asi dojdeme ještě. Takže tak. Jo, děkuji za úvodní slovo, my se k tomu budeme postupně vracet a tu knížku si trošku představíme do hloubky a porozkryjeme všechny ty crossovery, která nám nabízí, protože nejsou jenom žánrové, ale jsou jako všemožné. My teďka letos jsme začali literární salony klasikou, překvapivě, protože začali jsme vlastně v lednu povídáním o Ellen Key, pak jsme měli Tove Ditlevsen, což jsou klasické autorky obě. No a vlastně Sven Lindqvist je už moderní klasik taky, protože už je tedy po smrti několik let a tvořil hlavně ve druhé polovině 20. století a knížka Vyhlaďte všechny ty netvory je z roku 1992, úplně původní. Takže vychází vlastně po 30 letech. Jak se to stalo, že vyšla zrovna teď po 30 letech tenhle ten text a kdo vlastně byl Sven Lindqvist? No, ta první otázka, myslím, že jako velmi dobrá otázka, já jsem si ji kladla taky a v podstatě asi, aby na ní člověk jako dostal přesnou odpověď, tak by se musel obrátit teda na vydavatelství, protože já úplně nevím, jako do toho procesu, jak tu knížku vybírali, nevidím. Nicméně mi tam teda jako bliká několik vysvětlení možných. A jedno z nich je, že vlastně, teď abych nespletla rok, ale myslím, že v roce 2020, že HBO přišlo se seriálem Raula Peka, haitského režiséra, a čtyřdílná minisérie, která se jmenovala Exterminate All the Brutes, tedy v překladu Vyhleďte všechny ty netvory. A on vlastně v tom seriálu vychází i přímo tady z téhleté knížky. Takže tím se odstartoval nějaký jako znovu obnovený zájem, dejme tomu, o to téma. Takže to myslím, že byla první věc. A druhá věc je, že prostě jsem tady do naší kotliny, ty věci tak jako dotékají se zpožděním, no. Takže to, co prostě v, nevím, v Británii nebo respektive v anglicky mluvících zemích vyšlo
roku 1996 a potom ve Francii prostě o pár let později Španělsko, já nevím co všechno, ta knížka byla přeložena už jako do mnoha jazyků, tak my jsme si počkali 30 let, no. Ale musím říct ještě jednu teda tam takovou věc, která mě jako nesmírně zaujala, ta knížka má, těch překladů existuje spousta a první z nich, který pokud jako lingvistová webovka nelže, tak první z nich vyšel už roku 92 a byl to překlad do kurdštiny. Což mi přišlo naprosto fascinující, jo. Takže prostě to vypovídá i něco o tom, jako co, jaký, který ten národ prostě má vztah, dejme tomu, k tomuhle tématu, jestli ho nějak žije, jestli prostě to je pro něj jako hodně relevantní. No a pro nás, jako pro Čechy, evidentně to doteď zas tak relevantní v nějakém ohledu nebylo. A co se týče toho, kdo je Sven Lindqvist, tak, nebo kdo byl, lépe řečeno Sven Lindqvist, on zemřel před 3 lety. Tak byl to samozřejmě spisovatel, velice teda plodný spisovatel, jak jsem zjistila, napsal za svůj život přes 30 knížek. A byl to vlastně profesor literární historie, takže jako sečtělý člověk, intelektuál, navíc taky cestovatel, opravdu. On v podstatě zažil i jako pracovní štace, byl jako kulturní ataše jednu dobu v Pekingu, takže hovořil čínsky, pokud vím. A věnoval se i Číně jako kultuře a potom začal jezdit po Latinské Americe a dalších zemích a v podstatě tam, kam zavítal, tak většinou to jako tomu dal nějaké literární zpracování. No, takže asi takhle na úvod k němu. Děkuju. Pojďme teď k tomu, co jsme už zmiňovali, to znamená, že ta knížka je taková jako směs žánrů, stylů, textu. Ona začíná takovým jako motem, řekněme, takovou mikrokapitolou úvahovou a pak začíná jako klasický cestopis. Vlastně autor za celou tu knihu podnikne cestu napříč Saharou ze severu na jih, Alžírskem a Nigerem, ale vlastně už o nějakou kapitolu dál, ty kapitoly jsou hodně kratičké, většinou tak stránku, někdy i méně, se nám to láme právě v takovou jako esej o kolonialismu, o východiskách kolonialismu, o hrůzách, které kolonialismus provázely, je to docela jako nevybíravá kritika, oprávněná samozřejmě koloniálních národů. A do toho autor začíná teda se vracet k srdci temnoty, ke Konradovi, začíná k němu vytvářet takový vlastně jakýsi komentář, jak ta kniha vznikala, co všechno se do ní promítlo, jakou má váhu dnes. Jak ty se na to díváš, na tady to mísení žánrů, mísení rovin a jaké to bylo překladatelsky? No, překladatelsky to bylo vynikající samozřejmě. To každému doporučuju, pokud jako si chcete potrénovat mozek, tak to stojí za to. No, ale vážně, pro mě třeba, jako když budu mluvit za sebe, tak já mám hrozně ráda narrativní teorie a prostě vždycky mě bavily, hlavně samozřejmě to se dá stáhnout víceméně, hlavně na beletry, ale hrozně mě vždycky bavilo to, jak se dá s tím textem zacházet, prostě pokud člověk trošku jako poznění vypravěcký hledisko. A myslím si, že Lindqvist prostě trošku jako s tímhle s tím zachází, pracuje s tím a samozřejmě jako velmi vědomně a záměrně. A to, že se tam jako mísí tolik věcí dohromady, tak myslím, že je prostě naprosto opravdu záměr v tom, že chce, aby ten čtenář prostě to nedostal zadarmo, jako žádnou tu tezi. No jednak je to docela hodně aforistický, jak se říkal, ty kapitoly některé jsou velmi jako kratičký, a tím pádem je to úderný, má to nějaký jako rytmus. A jak tam jsou ty filmové střihy, jo? Jako vlastně opravdu z jednoho třeba velmi jako snového obrazu do teda naprosto jako brutální nějaký jako reality kolem něj, tak to prostě všechno tohle to umocňuje ten účinek. No. A myslím, že je tam prostě nějaká symbolika toho, že se člověk tak jako propracovává skrz ty jednotlivý vrstvy, ještě tím, jak to začíná tam, kde to pak taky končí, jo, vyloženě prostě vlastně jedna věta, kterou se to celý uzavírá do sebe jako ten had, co jako požírá ten ocas svůj. Tak myslím, že prostě tím to taky jako přináší ten symbol toho, že prostě pokud teda se putuje do srdce temnoty, tak se putuje i do srdce prostě té knížky a je jako otázka, co tam ten čtenář vlastně najde, jako.
No, takže podle mě prostě tam jde hlavně o to, aby si to člověk musel tak jako vybojovat trošku čtenářsky a aby prostě musel fakt přemýšlet o tom, co čte. Protože tahle knížka, aspoň mě to tak připadalo jako překladateli rozhodně, ale i jako čtenáři potom s nějakým lehkým odstupem, že ona ti jako fakt nenechá klouzat po povrchu. Ono to prostě fakt nejde. Protože buď do ní pronikneš, a nebo jako, nebo to ani nemá cenu otvírat, no. Říkali jsme, že autor tedy psal tady tu knihu na své takové cestě do srdce Afriky, do srdce temnoty, ale trošku jiné než, než té Konradově, v tom Konradově románu, vlastně putuje ze severu na jih Saharou. Víme, proč se k tomu odhodlal a proč vlastně se vydal na tu cestu s tím, že tam tady tu knížku napíše? No, hledala jsem a v podstatě našla jsem dvě věci, které to trošku možná vysvětlují, nicméně jako přímo vysvětlení jeho slovy jsem nenašla k tomu, proč zrovna je na Saharu, proč třeba opravdu se nevydal po Kongu, vyloženě ve stopách třeba Conrada, potažmo Marlowa. Nicméně on vlastně o Sahaře psal už někdy v polovině 80. let. Pokud vím, když byl čerstvě po rozvodu, tak se usoudil, že nejlepší je odjet do pouště, tak a potom teda z toho napsal knížku vyloženě o Sahaře a možná to prostě pro něj mělo nějakou symboliku, nějaký opravdu jako poctivýho hledání teda vnitřního. Ale co jsem dohledala, jedinou další věc, která mi to nějakým způsobem trošku vysvětluje, je, že on jako malej kluk, nebo malej kluk, jako mladý kluk, si přečetl Exupéryho Kurýra na jih, který se vlastně z větší části odehrává přesně v těchto místech a že to pro něj byla prostě taková inspirace, že teda asi jako ty příběhy musel prožívat velmi mocně, protože on potom ještě někde mluví, co s tím trošku souvisí, nějakým rozhovoru zmiňuje, že jako dítě někde viděl fotku z Buchenwaldu a o pár let později, která samozřejmě na něj zapůsobila šíleným způsobem, a o pár let později si přečetl právě Srdce temnoty a že se mu ty dvě, vlastně ty dva věmy slily jakoby v jeden obraz. Jo. A proto prostě ho to pak provázelo dalších 30 let, než tu knížku, tuhle teda reálně napsal. A taky to byly nějaký prostě silný obrazy, který si sebou nesl. Takže věřím, že i ta Sahara možná tím, jak si kdysi přečetl román, který na něj zapůsobil, tak to možná mohlo být tímhle. Tady to propojování ostatně věcí, které spolu možná zdánlivě nesouvisejí, je velice silná stránka tady té knihy, protože těch paralel, které se tam prostě objevují, vynořují a těch jako nítí, které tou knihou různě tak jako putují a vlastně protkávají celý ten text, je tam mnoho a to jeho myšlení muselo být obdivuhodné, protože jednak samozřejmě byl to velice sečtělý člověk, měl obrovský přehled, co se týká historie, kultury, sociologie, všech různých témat a všechno to dokázal prostě docela neotřelým způsobem poskládat do takové mozaiky, která myslím, že je stále aktuální a to je vlastně moje druhá otázka nebo další otázka na tebe. Co nám ta kniha přináší dnes? Je to tedy text 30 let starý, je to text, který vychází v době, kdy takovou tu hodně temnou koloniální minulost, nemyslím moderní kolonialismus, ten tady je pořád, ale takovou tu jako hodně temnou minulost otrokářskou, kdy se děly prostě ty opravdu příšerné věci. Máme za sebou také nacismus a holokaust, mezi kterým je taková ta červená nit, kterou tam autor vidí a vlastně vyústí to jeho vyprávění o Německu a o nacismu. Tak co si myslíš podle tebe, že je taková jako nejsilnější přínos téhleté knihy v dnešní době v roce 2023? No, já vlastně nevím, jestli se na to dokážu podívat právě jako oproštěně od toho, že fakt vyšla před těma 30 lety. A asi úplně ne, protože ono dneska vlastně spoustu těch věcí jako bereme jako úplnou samozřejmost a on jim prostě prorážel cestu víceméně jako tématům, jo, že je otvíral prostě témata, o kterých vlastně do té doby třeba člověk neuvažoval nebo neuvažoval takhle jako minimálně. A to, že je tam příčinná souvislost, jako ono tehdy, prostě před těma 30 lety, ta kniha vlastně vzbudila relativně jako, řekněme, kontroverzi vyvolala, protože on v podstatě vyloženě jako tezi přednesl to, že teda holokaust, o kterým
jako se rádo říkalo, že prostě v evropských dějinách ojedinělá záležitost, tak on prostě Lindqvist přichází s tím, že ne, že celá samozřejmě Evropa jako civilizace a kultura stojí na podobných mechanismech, dejme tomu, a že teda to, že prostě Němci jako si nasadili tu psí hlavu a že to vlastně takhle jako odnášejí za, nevím, všechny, když to řeknu, za celou Evropu, takže v podstatě je svýho druhu, už to možná trošku přeženu, jako nespravedlnost, no. A nebo nespravedlnost. Je to možná jako zavádějící pohled na historii. A to vlastně tehdy vzbudilo jako dost velký rozruch. No a já nevím, mně přijde, že tím, jak k nám třeba opravdu ty věci jako hodně přichází se zpožděním, tak my si na té knižce minimálně můžeme jako Češi, dejme tomu, nějakým způsobem prostě ujasnit vůbec jako náš vztah ke kolonialismu, protože myslím si, že většina z nás, aspoň jak to tak vidím třeba, když prostě se o tom lidi baví v nějakým prostě kroužku, který já třeba mám kolem sebe, tak jako my jsme to tady neměli, že o nás se to netýká. My prostě jsme nikdy nikoho nekolonizovali. A tím pádem prostě to není naše téma, že jo. Ale myslím si, že pro Čechy tam jako možná paradoxně to bude přístupnější z druhé strany, protože on ve chvíli, kdy tam Lindqvist rozebírá holokaust, tak vlastně píše teda i o tom, jak se samozřejmě jako Němci té doby dívali na národy podřadné slovanské a co by se s nimi mělo dělat. Tak prostě myslím si, že minimálně si na tom člověk nějakým způsobem může jako uchopit svůj vlastní vztah k tomu, jestli ho to rozčiluje, že prostě je tady jako viněná celá Evropa, viněná v úvozovkách celá Evropa, jestli mu to připadá v pořádku, jestli prostě, jo, myslím si, že tohle si musí asi každý člověk jako uchopit individuálně, no, jinak nějakou další jako objevnou odpověď na to asi nemám. Hmm. A nutno říct, že se asi jedná o historii, kterou bychom jako Evropani znát měli, protože ono přece jenom to do toho svědomí je nejhorší, do toho vlastního svědomí, když my Češi možná máme takový alibismus, že jako nás se to netýká, že jo, ale jako koloniály tady byli, že jo, Černouška na Kofile jsme měli taky, jako že kolonialismus jako nešel někde kolem a my jsme nebyli někde jako uzavření jinde, to prostě jsme byli součástí, i když třeba pod nějakou velmocí, tak určitě, jo. Prostě byli součástí Evropy a stále jsme a stále jsou věci, které se dějí, že jo. Ano, jo, určitě od toho člověk jako ta první tendence je dát od toho jako ruce pryč a já musím jako poctivě přiznat, že když jsem začínala tu knížku překládat, tak jsem si taky říkala, no ale tohle jako není moje téma. Já nejsem Belgičan, nejsem Angličan, nejsem Francouz. Ale druhým dechem, když se člověk nad tím zamyslí, tak prostě nějakým způsobem se ho to týká, čímž nemyslím, že by si měl nutně jako sypat popel na hlavu, ale prostě nějak se k tomu postavit, myslím, že tomu tahle knížka jako dá k tomu příležitost. Měla bys pro nás nějakou ukázku? Je co, já vám přečtu kousek, který je něco úplně jiného, než co jsem původně měla v plánu. Ale je to kousek, který mě třeba jako velmi, velmi vlastně oslovil jako a dejme tomu šokoval. Je to, týká se skotského anatoma Roberta Knoxe, který sám teda jako byl prvotřídní rasista, teď vám ukážu, jak a proč. Tak je to zhruba z druhé třetiny té knížky. Takže. A když tak mě pak zastav, kdybych četla moc dlouho, jo? Stačí jenom kousek, tak jako abychom si představu o tom stylu. Tak. Předsudky vůči cizím národům to byly odjakživa. V polovině 19. století však nabyly organizované podoby a pseudovědeckého zdůvodnění. Jejich průkopníkem v anglosaském světě se stal Robert Knox. Jeho kniha The Races of Man, a Fragment, z roku 1850, ukazuje rasismus v okamžiku jeho zrodu, právě ve chvíli, kdy udělal skok od lidového předsudku přes přiznanou neznalost až po vědecké přesvědčení. Knox studoval srovnávací anatomii v Paříži u Cuviera. Cuvier úspěšně dokázal, že u nesčetných biologických druhů došlo k vyhynutí. Jak ovšem vymřeli či proč, k tomu se nevyjadřuje, podotýká Knox.
Stejně tak málo víme o tom, proč hynou příslušníci tmavých ras. Kdybychom znali zákonitosti jejich původu, poznali bychom i zákonitosti jejich zániku. My je však neznáme. Všechno je jen nejistá hypotéza. Víme pouze to, že od počátku lidských dějin sloužili lidé tmavé pleti těm světlejším jako otroci. Co zatím vězí? Jsem nakloněn věřit tomu, v originále I feel disposed to think, že obecně vzato musí u černé rasy existovat jistá fyzická a tedy i psychická podřadnost. Děkujeme. Tady těch docela odporných pasáží je v té knize hodně. Vracíme se vlastně ke kořenům nejenom kolonialismu, ale i rasismu a dalších nejrůznějších takových těch hnusných teorií, které evropské dějiny bohužel provázejí dodnes některé. Máme tady první otázku od divačky. A trochu mi nahrála do karet, protože je vlastně podobná jako moje otázka. My jsme říkali, že je to kniha, která je takovým tnutím do svědomí Evropy, ale přece jenom se hlavně zaměřuje na kritiku těch velkých koloniálních velmocí, to znamená Britů, Belgičanů, Francouzů, Španělů, Američanů, později taky trochu Němců z hlediska, to se dělo ve 20. století. Ale hodně mě zarazilo, že vlastně ta kniha se skoro vůbec nevěnuje severní Evropě a nevěnuje se Švédsku, ale přitom nějaké jako takové ty koloniální tendence a praktiky bychom našli i ve švédské politice, ať už k zemím, které byly kdysi součástí Švédska, k Norsku, k Finsku a jejím obyvatelům, a nebo, a to bohužel nemusíme chodit do historie až tak daleko, vůči Sámům. To je vlastně věc, která se objevovala ještě, nebo už neobjevuje, ale prostě před pár desítkami let pořád prostě kolonialismus v rámci Švédska, v severním Švédsku byl docela velký problém. Jak se na to díváš ty? Čím to je? Proč vlastně to, co máme u nás na dvorku, to Švédsko, autorovo, proč to v té knize vůbec není? No, já musím upřímně přiznat, když jsme si tady povídali před začátkem, že když se s tou otázkou přišel, tak mě vlastně hrozně zarazila, protože já jsem si toho vůbec nevšimla, že on tam jako tak šikovně tohle opomíjí, jo? Nebo šikovně, možná tam prostě opravdu je slepá skvrna, že je to tak blízko, že to prostě člověka nenapadne a tu příčinnou souvislost si tam jako neudělá. Jo? Protože pravda je, že ta sámská myšlenka, nebo respektive jako téma sámů ve Švédsku, na rozdíl třeba od Norska, kde prostě to uchopili mnohem jako rychleji a lépe nebo úspěšně, jak to říct, tak ve Švédsku prostě to do dneška v některých ohledech jako není prostě vyřešený. Respektive není vypořádáno to, co by vzhledem k sámu mělo vypořádáno být. Jo. Takže v tom roce 92 v podstatě, když to tak vemu, tak jako vztah nebo nějaké jako napravování bezpráví a křivd vůči sámům bylo ve Švédsku v podstatě v plenkách teprve. Jo. Takže věřím, že jeho to možná ani nenapadlo. A já jsem nebo prostě o tom mluvit nechtěl patrně, možná to prostě fakt bylo jako nepříjemný, a jenom, že jsem četla pár recenzí na jeho knížky, které vyšly asi o 10 let později, jmenovitě Terra Nullius, která vyšla v roce 2007 a zabývá se australskými aboriginci. A tam se jeden recenzent právě podivuje nad tím, že když teda Lindqvist jede do Austrálie a tam vlastně řeší úplně to samé, jo, že prostě původním obyvatelům seberete půdu, aby nemohli žít svým způsobem života. Řeší úplně to samé, jako se řeší u sámů ve Švédsku, takže že vlastně se tohle téma nezmíní. Jo, takže já ho beru spíš tak, jako že nahodil nějakou udičku a to téma prostě zprostředkovaně otevřel, ale sám, pokud vím, o něm nikde nemluvil. Je pravda, že co se týká umělců, tak se vlastně k té sámské otázce vrací až úplně v posledních letech, že vlastně ani v 90. letech toho možná tolik nebylo. Teď máme film Sámská krev, že jo, švédský, ty si překládala knížku Anhelen Lestadius, která se taky těch témat dotýká, takže možná, že teď je teprve ta doba, kdy máme už od toho trošku odstupu, že trošku něco vyřešilo a teprve se jako s tím začínají vlastně vyrovnávat, že do té doby to možná nebylo bráno jako problém, že jo. Ano. Kolonialismus to byla Afrika a my jsme tady v pohodě, ale vlastně teď možná je na řadě to švédské svědomí tady v tom, ale to necháme švédům.
A myslím, že tady ta knížka ale může posloužit jako dobrý odrazový můstek pro všechny tady ty myšlenky a úvahy o tom. Věřím tomu. Co se dělo v severských zemích. Zajímalo mě, jak ses jako překladatelka potýkala, už tady říkala, že to byla zajímavá zkušenost, potýkala s tím ohromným množstvím reálií, musela z toho určitě spoustu načíst primární, sekundární literatury, dohledávat spoustu pojmů, možná konzultovat nějaké přepisy a tak dál. Jaké to bylo, s čím ses potýkala především? No, bylo to hutné. Jo, bylo to náročné. Já jsem se snažila v podstatě opravdu jako každou zmínku, ať už primárním nebo sekundárním zdroji, opravdu dohledat a když to šlo, tak si to přečíst. Takže toho čtení bylo hodně, ale zároveň jsem tam narazila prostě na zajímavá nová jména, jako která jsem si potom třeba studovala dál. No ale nicméně narazili jsme tam, takhle nutno podotknout, že jsem měla skvělou redakci, naší oblíbenou společnou kamarádku Danielu Mrázovou, která opravdu na tom odvedla úžasnou práci. Ona sehnala například prostě arabistku, já se teď bohužel nespomenu na jméno, která nám konzultovala právě přepisy, toponym například. No a v souvislosti s tím jsme tam narazili na jednu věc, která taky mi došla až v průběhu překladu, že on samozřejmě, když tu knížku psal, tak byl bez internetu, že, který tehdy jaksi ještě neexistoval. No a některá ta jména on určitě slyšel jenom v ústním podání a nějak si je zkomoleně zapsal. A já jsem potom, protože jsem dohledávala všechny místní názvy, tak jsem některý z nich nebyla schopná dohledat. Oni na té mapě, já jsem prostě prošla mapu Nigeru od zhora dolů a ty místa tam prostě nebyly. Ale byly tam třeba místa, které vzdáleně vypadaly podobně. No a tak jsme došli k tomu, že prostě některé ty věci jsou zkomolené a on už je potom neměl asi možnost tím, jak to měl prostě třeba jenom fakt ústním podáním, tak už je neměl možnost ověřit. Takže to bylo jako velmi náročné tohle. No. To tam bylo, zabralo to strašně času vlastně a ale většina se snad podařila vychytat. Tam je hodně zajímavé, i jak ten autor vlastně popisuje, jak sám tvoří, jak sebou táhne, pouští počítač a diskety a teď se mu to všechno prostě zaprašuje tím pískem a skoro to až jako podiv, že to vůbec napsal a nepostrácel a nezničili se mu ty data, protože to muselo být jako v roce, na začátku 90. let sebou táhnout přes Saharu nějaký počítač s disketami, to je úplně jako neuvěřitelné. No, tak on už posiloval v té době, takže mu to asi přišlo jako Co osobně tobě přinesla ta kniha? Dozvěděla ses něco zásadního pro tebe? Chtěla bys připomenout nějakou, ať už událost historickou, třeba o které jsi nevěděla, nebo nějaké literární dílo, které tě to přimělo si přečíst? No, tak já, co by srdcem anglista, tak minimálně musím znova zopakovat, že kdo si nepřečetl Josepha Conrada, tak do it now. Ale je pravda, že tam nezmiňuje samozřejmě Lindquist jenom Srdce temnoty, ale další Conradovy knihy, tak k těm jsem se dostala teď poprvé, třeba k Výspě po kroku. A co se týče věcí, které na mě třeba nějakým způsobem zapůsobily a vůbec jsem o nich nevěděla, tak třeba úplně na samém konci knihy je příběh středoafrické expedice francouzské. A to je záležitost, která je jako naprosto neuvěřitelná. Je to vlastně příběh dvou francouzských poručíků, který se vypraví teda, je to snad v Nigeru, doufám, že teď si nevymýšlím, myslím, že tahnou k Čadskému jezeru, tak? A cestou prostě opravdu jako zanechávají po sobě hory a hory mrtvol. Jo? Kudy tahnou, tak prostě plení, vypalujou zem. No skončí to tak, že teda, protože jak oni, že ho nikdo neví, tak prostě si dělají úplně, co chtějí, ale skončí to teda tak, že nakonec se ve Francii o tom někdo dozví a vyšlou za nima výpravu, která je má vlastně přimět se obrátit zpátky. No a nebo ten poručík, který teda tuhle tu původní výpravu vede, tak vlastně se zbouří a toho kapitána, který ho má odvést zpátky, zastřelí a vlastně prohlásí, že už jako není biolog, že je černý náčelník a zakládá svoji vlastní říši u Čadského jezera.
A ono to takhle působí jako skoro komicky, ale skutečně není, když si to člověk přečte. A je to zajímavý z literárně historického hlediska v tom ohledu, že existuje spousta spekulací o tom, kdo byl před obrazem pana Kurce ze Srdce temnoty od Konrada, jo, té postavy, která prostě je nějakým jako stělesněním celého tohle tématu. No a jedna z teorií je, že to byl právě jeden z vedoucích téhle expedice. Tak to pro mě bylo velmi jako působivý a zajímavý. Tak já ti moc děkuju divákům, děkuji našim partnerům, díky kterým Skandinávský dům může konat literární akce, ať už to je Ministerstvo kultury České republiky, hlavní město Praha nebo Překladatelé severu, partnerská naše organizace. A díky Petře za překlad tady té zásadní knihy, pořád ještě zásadní, pořád aktuální. A bohužel vám, aktuální, no. Bohužel aktuální, nepopřeje vám hezké čtenářské zážitky, protože hezké čtení to rozhodně není, ale je to rozhodně čtení důležité, takže po knížce určitě sáhněte. Tak díky moc, mějte se. Díky.